Chtěl bych vás všechny mladí lidi, kteří opouštíte základní školu a máte zájem o tenis nebo hrajete tenis delší dobu, pozvat k nám do školy. Chtěl bych vám tímto představit sportovní gymnázium České Budějovice. Obor tenis. U nás máme možnosti trénovat v hale na Antuce ve třech kurtech a v pevné hale na koberci. Velmi dobře spolupracujeme s LTC České Budějovice. Myslím si, že jsme vychovali dostatek špičkových tenistů na úrovni kraje i republiky. Tenis byl založený jako sportovní škola bývalým ředitelem panem magistrem Berkou v roce 1998. Tímto bych chtěl poděkovat škole za umožnění podmínky klubu LTC České Budějovice a tenisovému svazu. Jako bonus máme ve čtvrtém ročníku možnost si udělat trojku trenérskou a mají všichni studenti zdarma. Trénuji s kolegou panem Gramanem, velmi zkušeným trenérem, a pro nás je ideální stav 8 studentů. Každý máme na starost 4. V LTC ČB je posilovna, kterou máte gratis, můžeme chodit do plovárny. Na podzim jezdíme na Šumavu na kondici, týdenní kurz, a na jaře do Velešína, do pěkného prostředí na začátek sezóny. Líbí se mi, že tady je ideální vztah propojení vzdělání a sportu, kdy teda jenom nesedíte v lavicích, ale máte možnost i sportovat na vysoké úrovni.